Dobrý večer, vážení diváci. Je pondělí, krátce po 8. hodině a je čas na politické komentáře. Na pořad live, který někdy dělám sám, ale povětšinou si pozvu hosta, který má co říci. A dnes jsem si pozval hosta, který teda má co říci. No. Martin Kupka, dobrý večer. Dobrý večer. Minister dopravy a současně místopředseda ODS. Pane Kupko, my se vidíme... No, zhruba možná po roce. Od té doby, co jste se stal ministrem, jste tady, myslím, nebyl, nebo možná byl jednou v nějaké politické debatě. Mě to nemrzí, mrzí. Ale chápu, že jste toho měl hodně a jsem rád, že jste pozvání přijal. Ta první otázka nebo téma: jak moc se změnil váš jako život? Vy jste na rozdíl od mnoha politiků nepřibral, nezešedivěl viditelné stopy sešrotování ministerstva na vás, vidět nejsou. Jak vás to osobně se Změnil se ten život. Toho času na rodinu je méně, významně i na koníčky, tak ty teď jsou stranou. Ale zároveň teda musím říct, že změnit spoustu věcí i v tom rezortu mě opravdu těší, že tu příležitost člověk má. A těch problémů, na které narážíme, je plno od přípravy staveb přes problémy na železnici. Takže v tomto směru je opravdu na čem pracovat a do toho pochopitelně to nejdůležitější. Vážná krize, válka na Ukrajině, to je všechno, co ovlivňuje život vlastně všech členů. Vlády. Je to totiž jako u sportovců. Já už jsem okolo té politiky opravdu skoro 30 let. Dělal jsem spoustu různých volebních kampaní, dokonce svého času i volební kampaň ODS. Dělal jsem dokonce na minister z tu chvilku hovořím o, s politiky mnoho let před televizní obrazku. Dá, se říci, že jsem mezi politiky pořád už desítky let. A já tomu říkám takhle. Někteří jsou závodní typy a někteří jsou tréninkový typy. Někteří politici velmi excelují v poslanecké sněmovně, když jsou v opozici anebo na volebních mítincích. A když přijdou na to ministerstvo, tak se v tom utopí. Ta agenda je příliš složitá, všechny možné předpisy a svázání různými pravidly jim prostě nevyhovuje a jsou špatnými ministry. A pak je celá řada poměrně nenápadných politiků za tu dobu 30 let, už jsem jich pár viděl, kteří nijak zvlášť nev nevynikají v rétorice, ale pak jsou dobrými ministry. Vy byste se uh, <laughs> sám označil ne. za závodní typ nebo tréninkový typ? Přece po ovoci poznáte je. Tak za mnou je rok práce. Myslím, že ty první výsledky už vidět jsou. Měníme například způsob, jakým jak České dráhy, tak zpráva železnic bude sledovat svoji spolehlivost. To se samozřejmě promění až v dalších měsících. Ale ten výkop změna těch podmínek už je patrná. Zároveň se podařilo najít způsob, jak zajistit pro investice do dopravní infrastruktury, dostatek finančních prostředků. V tom příštím roce to bude rekordní částka 150,9 miliardy korun. A zároveň měníme agendy tak, aby je bylo možné zvládat digitálně, zjednodušujeme, škrtáme věci, které znamenaly zbytečná razítka, tak tohle je věc, která opravdu mě dává smysl a zároveň se snažíme pochopitelně o to, aby Každý ten ministr je zároveň člen vlády. Ta má teď obrovský úkol před sebou zajistit, že opravdu se celé společnosti podaří překročit ty současné komplikace. Tohle je pořád komentářů. To není klasický interview. Já se snažím vám neskákat do řeči, abyste tu myšlenku mohl dokončit celou. Nesnažím se vás na něco chytit, tak já to zkomentuju. Víte, někteří členové vaší vlády excelovali třeba bankovnictví, nechci jmenovat, nebo možná v poslanecké sněmovně. A ministry jsou z mého pohledu podprůměrnými. A nechci jmenovat, nechci se pouštět do Nějakých konfrontací, ale to je v každé vládě, to prostě tak je. Vy jste z mého pohledu uh, poměrně překvapivě se stal jako ministrem, který to ministerstvo uchopil, který se v tom našel, který jako bojuje a, a vede to poměrně intenzivně. Já jsem byl jako překvapen. Je to proto, že jste vedl obec líbeznice, že víte, jak je důležité postavit si tým, že víte, jak je důležité dotáhnout každou věc do konce a neskončit nějakou proklamací na schůzi. Z mého pohledu jste jeden z ministrů, který jako výrazně uspěl. A to teda musím říci, že to bych to samý bych neřekl o všech členech vaší vlády. Jo. To teda ne. To děkuji za to hodnocení. Já myslím, že ta zkušenost z exekutivy, z toho starostování je důležitá stejně jako potom z krajské politiky, protože tam je potřeba opravdu odvést tu práci a ten tým naladit tak, aby pracoval na jedné věci. Hmm. Tak a teď téma, který se vám nebude líbit. Jo. Státní rozpočet. A teď státní rozpočet je složitá materie, určitě se k tomu dostaneme. Mě zajímají úspory. Jo. Vy jste přišli do vlády s tím, že najdete relativně rychle 100 miliard korun úspor, které, o které se sníží ten státní dluh, a budete pokračovat dál. Z mého pohledu je to takhle. Vy jste Vstupovali do vlády s plánem 280 miliard minus, což bylo skutečně zhruba o 100 miliard korun méně než plánoval Andrej Babiš. Výsledek je takový, že zhruba o 100 miliard korun více, ale díky té krizi, díky válce na Ukrajině, díky energetické krizi a tak dále. Takže víme, že strukturální problém je těch 280. Možná by za Andreje Babiše, kdyby vládl, byl ještě větší než 370 miliard, ale víme, že je 280. To bez úspor nepůjde. A já to k příjmům se ještě dostaneme. A já to zatím hodnotím velmi jako pesimisticky. Víte, já vám tam takový příklad. Minister Jurečka přišel s tím, že se bude spořit na důchodech tím, že se seberou peníze nějakým komunistickým pohlavářům. To je mediálně zajímavý, ale je to zástupný téma, protože komunistických pohlavárů už je opravdu jenom pár. A sebrat jim 300 korun na důchodu je věc záslužná, ale pro státní rozpočet vůbec nic nemění. Současně přišel s tím, že se musí podí musíme podívat na dávky v nezaměstnanosti a snížit je. No to dobře, ale v zemi, která má nejnižší nezaměstnanost v Evropské unii, se mi to nezdá jako úplně zásadní krok. Jinými slovy, šetří se na trochu hloupostech, Nejsou to hlouposti, ale v tom celkovém čísle to není příliš významné. A není odvaha sáhnout do velkých věcí. Mimochodem, vy jste taky třeba nezrušili tu slevu na na Ale zásadně jsme ji změnili. Přes obrovský A teď máte prostor vy. Já myslím, že tohle byla zrovna jedna z věcí, kde jsme šli až na hranu těch možností. Zvláště, když se podíváte na všechny okolní státy, a to je situace, ve které se ta vláda ocitá. Bojuje s aktuální krizí, s mnoha vážnými problémy a zároveň každý sleduje, jak se s tím popasovali v Rakousku, jak se s tím popasovali v Polsku, v Německu a na to musíme odpovídat. Ten krok, který jsme udělali, byl odpovědný, znamenal, že jsme se dostali na přibližně podobnou úroveň, jakou mají v mnoha a evropských státech, ale některé i teď v reakci na tu krizi šly naopak tam, že vzali finanční prostředky rozpočtu a dali je třeba ještě víc do veřejné dopravy, hodně rozházeli ty peníze právě třeba v průběhu léta v Německu. 9 eur, eurová jízdenka a mělo to spoustu negativních dopadů, ale zároveň to v sobě přece jenom zahrnovalo i jistou podporu té veřejnosti v době, kdy čelí poměrně velkému stresu. Hmm. A ta Vláda musí zároveň dělat kroky, které ji vlastně nepošlou do propadliště dějin a, a, neodevzdá odpovědnost za vedení toho státu. Tak na jedné straně je tu spousta výzev. Ještě víc dejte do ekonomiky peněz, ještě víc pomožte všem různým skupinám lidí. A my říkáme, žádný stát nemá na to, aby dokázal ty problémy, které teď způsobila Putinova agrese na Ukrajině, ale celá řada neuvážených kroků třeba v energetice v Německu. Žádný stát nemá na to, aby to dokázal spravit, aby dokázal všechny ty díry zalepit, tak vždycky je to o hledání nějakého rozumného kompromisu a v tomto směru má Česká republika bohužel ještě naloženo z té Předchozí éry z toho předchozího času na svých bedrech, poměrně závažné zadlužení a hlavně vysokou křivku, rychlou křivku zadlužování. No to je právě ono. Jo. Já o těch 100 miliardách korun, které souvisí přímo nebo nepřímo s ruskou agresí vůči Ukrajině, vlastně nedebatuju, jo. Protože to, to já neumím teď zhodnotit, jestli opravdu je to 100 miliard nebo 95. O tom nedebatu. Mně vlastně vadí těch 280. Těch 280 miliard, s kterými jste do toho šli, a to je dědic o předchozích vládách, což je dramaticky po předchozí vládách, což je prostě dramaticky špatně. Ano, nebudeme si zastírat, že Andrej Babiš nastartoval rozhazování státu. To je přeci srozumitelné. Mimochodem s tím jste vyhráli volby. Ale Ono se na tom nic moc jako nemění. Jo. Já jsem zmínil jednu věc, kterou jsme udělali, a ta úspora se ukazuje větší, než na začátku se vůbec rýsovala. E, protože e, tím, jak se na druhou stranu lidé vrátili e, do veřejné dopravy, ta změna těch slev nepřinesla žádný úbytek cestujících. Na to nehřeším, jenom se e, ukázalo, že opravdu e, ty slevy nebyly ten dominantní faktor, který e, lákal e, cestující do autobusu a do vlaků. E, tak kdyby bývalo zůstalo u té původní slevy, tak by to znamenalo, že bychom už v letošním roce zaplatili minimálně o 3 miliardy víc. A ty 3 miliardy už v tom balíčku je to něco už je významná částka, to uznávám. A tohle je konkrétní, konkrétní věc, kterou ta vláda přinesla. A myslím, že navíc to, a to je také důležité, dokázala udělat tak, Aniž by to opravdu znamenalo nějaké zásadní ohrožení, jak pro ty jednotlivé skupiny příjmové, tak pro celou ekonomiku. Když jste to zmínil, doprava, teda předpokládám železniční, je to pořád jako priorita dostat lidi z kolejí, teda ze silnic na koleji, je to tak, jo? Je to pořád jako priorita? Pořád je, to, to platí, jo? je to priorita, ale Já musím... Já pamatuju, před deseti lety se o tom mluvilo a teď nevím, jak to vlastně... Eh... Je to priorita, ale tak, jak, taky se samozřejmě dostávám hlouběji a hlouběji do toho rezortu. A zjišťuju i drobné detaily toho. Co vlastně v České republice je, jak to funguje, tak musím zároveň říct, že my bez toho, aniž bychom vybudovali nové železniční tratě v nové stopě, tak vlastně nemáme šanci no. dostat víc nákladu na kolej, protože ty současné hlavní koridory praskají vešle. A už tam že, víc vlaků neprovení. Že u nás je pravidlo, že osobní vlaky mají přednost před těma nákladním a, než projedou všechny osobní, tak nákladní musí jako čekat. A že ta propustnost české železniční sítě je hrozně malá právě pro náklady. To znamená pro uhlí, obilí z Ukrajiny a tak, že nás to objíždí, ale to nevím. Na to nejsem expert, jenom mě to jako překvapilo. To potvrdím. Kolik mají obsazenosti vlaky? To je problém. Dokonce není ani tak velký problém v té obsazenosti, ale v tom, že jich je hodně. Na jednu stranu je dobře, že se ten trh liberalizoval, že je tu víc dopravců, ale když se podíváme do Německa, nebo do Rakouska, tak tam ty nejvytíženější destinace, třeba spojení Vídně a Salzburku nebo Berlína a Hamburku, tak tam operují vlaky v přibližně stejném intervalu, někdy dokonce delším časovém intervalu, pro, pro Turby, ale jsou delší. Jo, aby mě... Takže zatímco naše vlaky, rychlíky do Ostravy mají povětšinou kapacitu 327 míst, tak v Německu a Rakousku tyhle hlavní vzdálenosti obsluhují dvojnásobně kapacitu. No to jsem někde čet, že oni to mají chytře vymyšlený a ta pro, propustnost nákladní dopravy je tam větší. Mimochodem, ty české dráhy, já jsem vlastně o nich už poměrně dlouho neslyšel, což je dobře. Z pohledu korupce, jo, což, což je dobře a říkávalo se, že to je jako geniální stroj na peníze, že úředník na ministerstvu vymyslel, že u nějakého vagónu se musí Vyměnit ventil, tak vydal vyhlášku o tom, že se mění ventil a ten ventil vyráběl jenom, jenom, jenom jeho kamarád, takže dodal 100 000 ventilů a pěkně se podělili. Tohle tam už jako není? To obecně řečeno, ta korupce v těch dráhách. No. Že to mělo příšernou pověst, ty, ty české dráhy. Já jsem přesvědčený o tom, že tohle všechno se proměňuje, no. že se víc hledí na to, jak se věci pořizují a zdaleka není dobojováno. Zdaleka to není jako procházka růžovým sadem. To jako mnoho věcí nás opravdu čeká i v tom, jak se teď snažíme dívat na to, aby se věci zefektivnily. Já třeba mám fakt ujímání a mrzí mě. Upřímně mě mrzí, že na české železnici jsou pořád taková spoždění. No. Že není často spolech na to, abyste se dostal z Ostravy do Prahy v určeném čase. Hodně za to mohly výluky v letošním roce v létě. To opravdu byl souběh celé řady investičních akcí. A to jsme třeba teď také už pro ten příští rok změnili, že se snažíme plánovat ty výluky tak, aby se ve vý vzájemně nedrželi tak, v patu. Tak, já budu doufat, že se vám do té doby těma výlukama, spožděníma a tak nepodaří odlákat úplně všechny cestující, aby bylo jako koho potom vozit. No tak dobře, tak české dráhy jsou na vzestupný tendenci. Já jsem rád, že teda o nich neslyšíme s ohledem na stále opakující se korupční kauzy a podobně. Teď jsem něco slyšel, že to proplácení těch slev na jízdném bylo jako těma dopravcema falšovaný, že si uměle vykazovali počty cestujících. Teď jsem o tom slyšel, že policie potom jde jak moc je to vážný problém? Já to pokládám za vážný problém, zejména v době, kdy ty slevy byly ještě no, vyšší. No. I to snížení těch slev samozřejmě znamená menší motivaci ten systém opinkat, obcházet no, ho, zneužívat. Odvezu ho. 10 lidí a na, na ministerstvo napíšu 100 a ono to tam nějak prolehlo. A nebo vznikly údajně linky. A my na to teď máme, teda naštěstí, z okresu i, do okresu, způsob vy. kontroly, jak tohle prokázat. A v tomto případě je to předmětem soudního sporu, ke kterému ten podnět dalo pochopitelně ministerstvo. Jasně, tak víte, většinou je to tak, že když se vymyslí předpis, tak nikdy není úplně dokonalý. Jo, někde se objeví díra. Potíž je v tom, že pokud se ten předpis myslel poctivě, no tak ministerstvo rychle tu díru zalepí. A pokud se myslel nepoctivě, tak ta díra je tam od samého počátku úmyslně, aby z ministerstva odtékali peníze. Tak já doufám, že vylepíte ty díry v těch předpisech, protože asi není legislativec, který by vymyslel naprosto dokonalý předpis, který je naprosto korupce vzdorný, soudůvzdorný, vzdorný, soudu vzdorný, To asi jako neexistuje. Jo? Já teda navíc jo. ještě mám, mám ten názor, že žádný předpis, a vy jste to zmínil, nikdy není. Dokonalý. Nikdy není schopen předpovědět všechno chování a spolehat na to, že když je problém, takže ho vyřeší nový zákon nebo nový předpis, je nesmysl. A je to jeden mimochodem, z důvodu, proč těch předpisů v České republice máme tolik. A já se vydávám naopak cestou, a už se to jako poznává, třeba významně zjednodušujeme způsob administrativy pro ty nadrozměrné náklady. Třeba v Čechách to fungovalo tak, že když silniční firmy firma potřebovala jet opravit silnici s velkou těch technikou, s finisherem nebo dokonce s frézou pro recyklaci za studena, tak na to museli mít zvláštní povolení. Jakoby někdo předpokládal, že se někdo jen tak jako na výlety bude jezdit s finisherem nebo a s frézou, frézou na recyklaci ne, za na studena. Výlet, no. teda mimochodem, v této tý souvislosti, to se netýká vašeho rezortu. Mě dneska docela rozesmála zpráva, že vláda zamítla jako rozšíření těch datových schránek pro, na obyvatelství. A jestli jsem dobře pochopil, jo. tak v minulosti digitalizaci mělo na starosti ministerstvo vnitra, asi z doby, kdy se to sloučilo s ministerstvem informatiky, nevím. A měli tam podnik Česká pošta. A to mělo dělat ty checkpointy a datové schránky zpravovat spra a mělo to být takový vzor digitalizace. A teď ta Česká pošta, když spočetla, kdyby se zrušily ty, ty doručenky, ty dopisy z finančních úřadů a já nevím, z úřadu práce, a tak, že by přišla o 2,5 miliardy což je zada ne, to, to, by bylo moc. E, takže digitalizaci ne, doručenky jsou dobrý kšeft s tou digitalizací jako od samcať, pod samcať rozumíte? E, když by se to dotklo e, posílání modrých těch e, pruhů, nebo jak se to říká, těch, těch doručenek, tak to už dělat jako nebudem. Tak jsem si říkal, no Mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako obvykle. No. Já k tomu ale doplním další, protože já jsem velký příznivec digitalizace. No. A já jsem také patřil k těm, kteří hlasovali pro ten automat, to no. znamená, mělo by to fungovat tak, že když se přihlásíte díky bankovní identitě, například no. poprvé, k čerpání jakékoliv digitální služby státu, tak vám ten systém rovnou řekne dobrý den a my jsme vám rovnou zřídili i datovou schránku. No. Ale pokud ji chcete znepřístupnit pro příjem, máte tu možnost, klikněte na tlačítko znepřístupnit. Teď ale nás upozornila na druhou stranu celá řada lidí na to, že, a tady ten důvod nebyl na straně České no, pošty. Česká pošta já má já jsem na to četala, mě systém mě to datových stránek. Vždycky... A třeba věc, kterou já jsem jako si musím říct i dost vymínil, protože to pokládám za důležité, tak to obracíme do módu dobrovolného. Takže teď, když vy se svojí novou bankovní identitou, protože v minulém roce se podařilo uzákonit Konit tu Takzvanou bankovní identitu. Takže velká část lidí, v České republice je to více než 3 miliony lidí, má svoje elektronické bankovnictví, dokonce podle některých údajů je to dokonce víc než 5 milionů lidí, tak můžou v tu chvíli velmi jednoduše zajistit i přístup no. k digitálním službám státu. A když to poprvé... To se poprvé... Mě podařilo po poměrně tuhém boji s úředníkem ČSOB i mojí jako počítačovou. Ne úplně genialitou se mi to podařilo jako vybojovat. Ano. A přiznal se, že mezi ně patřím. A vy, přibývá vyboj... vás. Bylo, já, to, jsem, bylo je... to tuhé, ale já, jak jsem <laughs> příznivě z datových schránek, tak já mám už nějaký čas datovou schránku fyzické osoby využívám jí k mnoha věcem. A je to výrazně jednodušší, rychlejší. Jo, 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 ale 2,5 miliardy české pošty za doručenky mě rozesílá. Ale česká pošta má peníze i z těch datových schránek, takže jo, jo, jo. když by byla dostatečně pružná, tak by byla schopná nahradit výpadek na jedné straně větším ne, objemem na straně druhé. Tady ale, to jako vaši z... snahu, jako hodnotím opravdu, že se se do těch ministerstv vrhli a ono to není tak jednoduché, já jsem bývalý ministerský úředník, ono to není tak jednoduché, jako to zvenku vypadá, perete se s tím relativně statečně, výhrady bych tady mít mohl, ale myslím si, že jako úplně nezásadní, ale k těm zásadním ještě přijdu. No. A můžu jenom do, dokončit tohle, protože na tom záleží. Jako ten stát, vidíme to v Dánsku, vidíme to v mnoha státech, Evropy, pokud má i zlevnit svoji vlastní činnost, svůj vlastní aparát, tak musí cestou digitalizace. A ono to je zároveň win-win, protože má to pozitivní dopad i na ty, kteří to využívají. A teď nově, jenom abych to doplnil, bude ta změna v tom, co se zobrazí při tom prvním přístupu tomu občanovi jiná v tom, že mu nebude říkat negativně. Zároveň jsme ti zpřístupnili stránku a pokud nechceš její využití, tak stiskni tlačítko, tak teď to bude nově tak, že tam bude ta obrazovka, objeví muset a máš další možnosti, můžeš mít i datovou schránku, pokud chceš, tak stiskni ano a můžeš se seznámit s tím, jak to funguje. A dneska se totiž tak dobře, někdy, no. někdy jako neví, že i když přijde ten dopis, do schránky, ten, ten listovní dopis, takže stejně platí takzvaná fikce doručení. To znamená, když, když do 10 to do deseti dnů nepřeberete, tak se stejně má za to, že jste to převzali. Ne... Takže není to tak, že byste se mohli vyhnout tím, že budete čistě v tom dopisním módu například dopadu nějakého správního no. rozhodnutí. No, nezapomeňte takhle, já to poslouchám dobře, docela vám držím palce s tou digitalizací, ale nezapomeňte, že jsem opravdu matador a myslím, jsou myslím si, že tedy jsem dělal volební kampaň ODS, kdy ministrem vnitra byl Ivan Langr a Zdeněk Zajíček mu dělal náměstka pro digitalizaci. A mimochodem za Ivana Langra, který je mnohdy ostrakizován, vlastně ani nevím z jakého důvodu, vlastně ani nevím, on se stal takovým zosobněním zla, se z mého pohledu udál jeden první a z mého pohledu Skoro poslední dobrý krok digitalizace, což byly checkpointy. <tějí> Od té doby to bylo. A že těch řečí o té digitalizaci jsem chtěl říct, že už slyším jako opravdu po desítky let mnoho. Mm. A docela vám držím palce, akorát nevím. Jo. To, jak jo. Ivan Langer, tak Zdeněk Zajíček mají obrovský podíl na tom, že jsme udělali velký kus uh, no. práce. A nebyly to jenom ty checkpointy, které dneska každý zná, protože se například z nás může dostat k výpisům z rejstříku trestů. Dneska už je možné se na, něj, na ten rejstřík Podívat z domova, Mimochodem, třeba víte? díky té bankovní identitě, a zároveň vznikly datové schránky i základní registry. Obrovský kus práce. A víte, že jsem Ivanu Langrovi ve svém vydavatelství vydal první jeho knihu v době, kdy byl mimořádně neoblíben. To jsem si jenom chtěl přihlásit nebo přihrát svoji pís polívčičku. Pojďme na jiný téma. Příjmy. Pane ministře, můžete mi vysvětlit ten maglaj s tou mimořádnou daní? Víte, já vám řeknu svůj názor. Jo. Když chci vybrat daně, tak si musím spočítat, kolik jich jako potřebuju těch peněz. Jo? Vy jste řekli 90 miliard, což asi má být ta částka, která bude odpovídat té kompenzaci za vysoké ceny energii. To je první otázka, jak jste k té částce došli. A za druhé, jestli to vůbec bude potřeba, protože pokud se podívám, ty ceny teď aktuální jsou nižší než ten strop. Jo? A vy jste se vlastně zavázali k tomu, že budete kompenzovat rozdíl mezi vysokou cenou a tím stropem. Akorát teď je ten vývoj opačný. Jo? E, takže já nevím, vlastně, jestli ta daň a ty peníze z té daně vůbec budou potřeba. To je první a otázka. Možná, je, možná ale... je v takovém rozsahu nevybereme, ale to přesně tak, jak říkáte. Je no. tady nějaký strop a ten stát vlastně bude doplácet to, co je nad tím stropem. Ale ona ta cena aktuálně je nižší. Klesla a no. Klesla i mimo jiné, a to je velmi důležité, Díky těm krokům, které Česká republika vyvolala v Evropě, no. ale i díky tomu, co děláme i tady na národní úrovni, což je ta změna dání z těch nepředpokládaných zisků. A platí také, že je nastavená tak, že když ty nepředpokládané zisky nebudou no. a jsou nastaveny nad hladinu 120 průměru, to znamená, pokud by no. banky, petrolejářské firmy no. a samozřejmě výrobci energií neměli víc než těch 120 což je nepředpokládaný zisk. To vycházelo z toho, co jsme tak zažili jasně, v letošním víme. roce, kdy aniž by ty firmy do toho vložily nějaký svůj nápad, svoji invenci, nějaký svůj vklad, přidanou hodnotu, tak vlivem událostí J jasně. najednou těžili ro ro obrovský zisk. Ro Rozumím. No dobře, tak teď, ale vy jste řekli, že ty daně vybrané, teda ty, ty peníze vybrané tou daní použijete jenom na, tu, na ty kompenzace. No teď je otázka, jestli ty kompenzace nebudou, protože ta cena zůstane tak, jak je. Jo? Co s těma penězma, jako budete dělat? To ale je jenom krátce. Pokud ty firmy budou postupovat tak, protože my jsme s tím spojili další no. krok. A to je to, že na základě i rozhodnutí Evropské unie stanovujeme to, co stát si může vzít na odvodech no. z výroby té elektrické no. energie a stanovujeme ji různě podle toho, jak nákladný zdroj to je. No. V České republice zatím nejnižší náklady přináší výroba energie z jádra Jasně. a potom to roste přes uhlí. některé obnovitelné zdroje uhlí až k tomu nejnákladnějšímu, a to je plyn. A samozřejmě, že v okamžiku, kdy my tím tímto způsobem přimějeme zároveň firmy tím tlakem k tomu a pod, pos, posčítá se to i s vlivem ze zahraničí, a bude se znovu cena v České republice pohybovat pod tím stropem, tak velmi pravděpodobně ty firmy taky nebudou mít ten no. nepřiměřený no, zájem. No, to nevím, a pokud tu peníze vyberete, jakým to potom budete vracet, nebo co s tím budete dělat, nebo to změníte a řeknete, že to použijete na něco jiného? Už v tuhle chvíli je to tak, že ty náklady státu s kompenzacemi, s pomocí domácnostem, no. s pomocí podniku byly obrovské. No. Takže už. To by to znamenalo významnou pomoc, ale platí zároveň to, že pokud ty firmy samozřejmě jako stlačí ceny energií a mají na tom také svůj podíl, no tak pochopitelně potom také neporoste ten jejich zisk a nebude důvod, nebude, naplní se, se předpoklad to, to je to, zdanění té mimořádné. To je totiž další, ryni. protože já si myslím, že to je trochu jako bouře ve sklnici vody a teď vám to vysvětlím, proč si to myslím, jo. Když si vybrat peníze z daní, tak logicky musím od každého poplatníka vybrat co nejméně, a ten počet těch poplatníků musí být co největší. To takhle prostě chodí. Peníze se musí brát tam, kde jsou, to znamená chudým. Mají jich sice málo, ale za to jich je hodně. No a to právě my jo. nechceme a dělat. Teď udělali, jasně. A Teď vy jste udělali. A teď byste řekli, dobře, jsou tady firmy, chceme vybrat 90 miliard, tak vybereme to od firm, které jako hodně vydělali. Otázka je, jak jste přišli k tomu seznamu těžební společnosti, energetické společnosti, ale banky, jestli třeba neviděli nějaký jiný dobře. Ale takhle jste si to jako udělali. Pak jste vybrali z těch bank, jenom šest bank z nějakého důvodu a ty ostatní jakoby ne. A já jsem si říkal, no tímhle způsobem postupovat při výběru daně znamená, že nevyberu nic, protože oni se mi vlastně snadno ubrání. Je jich jenom šest, já jim, já jim, sděluju, helejte, příští rok, když budete zase tolik vydělávat, my vám něco vemem. Těch energetických firm, na který se to vztahuje, kolik jich je? 10, 15, Takhle nějak. To jsou prostě jednotky firm, a ty teď to sedí s tím zákonem a říkají: No jo, tak za rok budeme mít problém. Zavolají si ty advokáty, daňový poradce, auditory a tak říkají: Hele, hoši, jestli do, do, do půl roku s tím něco neuděláte, tak za rok máme problém. Ten první případ byl pan Křetinský, který nějakého toho svého obchodníka, což je součást eh, toho holdingu, který obchoduje s energiemi různě po světě, přestěhoval někam do zahraničí a říkal, hlejte, my v České republice si nenecháme zdaňovat zisky 60% z, z, zisky, které jsme realizovali někde v Belgii, to my prostě dělat nebudeme. A já mám o, obavu, že to nedopadne úplně jako dobře. Eh, jo? teď jsem vám to vysvětlil a teď máte prostor vy. Eh, já zkusím vysvětlit eh, co jsme museli podniknout, protože zároveň v téhle situaci nechceme sáhnout lidem do jejich příjmů. E, mají co dělat s tím, aby se vypořádali s vysokými cenami energií a se všemi dopady e, té aktuální krize. E, a zároveň vidíme, že tady vlivem událostí, e, na které ty firmy neměly vliv, jim opravdu vyskočily zisky. Vyskočily jim opravdu vlivem té situace a hledáme způsob, jak zároveň zajistit finanční prostředky na to, abychom dokázali zajistit peníze pro domácnosti na tu nezbytnou. No, ale pomoc. ta ekonomická teorie říká, že tímhletím postupem, kdy zužují, Počet potenciálních poplatníků a zúžíme je potom na šest, nemůže fungovat. Jenomže my reagujeme Spápete. na tu konkrétní vyosenou situaci, na ten problém, který tu vznikl, který není obvyklý. Tohle není obvykle popsáno v učebnicích. Ta situace, které jsme čelili a čelíme pořád. Taky v době, kdy jsme hledali nějaký recept, vyvolali jednání v Evropské unii, tak ještě nebyl žádný signál, že tak jako dneska, když tady sedíme ve studiu, že už se ty ceny energií dostanou pod ten strop. V době ta křivka byla rostoucí a my jsme museli reagovat a reagovali jsme správně na tu situaci, která hrozila, která hrozila domácnostem, firmám a museli jsme najít recept, jak jim pomoci, ale zároveň pokud pomůžete, tak na to musíte vybrat peníze. A platí, že stejně tak, jako nejsme a nikdo na světě nebyl schopen odhadnout, jak velkou část peněz budete potřebovat na úhradu všech těch kompenzací a pomocí, tak také není možné úplně přesně určit, kolik má Máte možnost pak vybrat, protože jsou to propojené nádoby. Já tomu rozumím, akorát mně to přijde tak blbě udělaný, že to nakonec nebude fungovat, ale naštěstí pravděpodobně to nebude potřeba ty peníze, protože ty kompenzace nebudou tak vysoké, jak se od, od, odhadovalo. Já mám prostě pocit, že to nedopadne s tím výběrem té daně příliš dobře. Jo. Tím ale, hned dostanete slovo, tím ale to nemění nic na tom, že s daněmi se něco udělat jako musí. Protože je zřetelné, že ten hluboký strukturální rozpočet těmi úsporami se zvládnout nepodaří. Já to ale říkám už rok nebo rok a půl. Já jsem to tady říkal v tom studiu už před volbama, takže to není žádná změna názoru. A tomu nepopulárnímu kroku, kdy se musí sáhnout na široké daně, to znamená opravdu daně z příjmu nebo daně z předné hodnoty, se prostě vyhnout nemůžete. Já pevně doufám, že se nám to podaří že se podaří opravdu a i kroky, které teď děláme, o tom byla řeč, v tom, že budeme prostě škrtat agendy, opravdu je pro ten stát, protože je nabalený spoustou úplně zbytečného papírování. Takže v tomhle bude první významná změna. Já vím, ale bavíme, bavíme se to... stejně jako u těch podpor v nezaměstnanosti. Lejte, dobře, snížíme podporu v nezaměstnanosti, máme nejmí nezaměstnaných v Evropě, tak kolik to může dělat miliardu korun, možná ani tolik, ne, nevím. Nevím, kolik to může Teď to, teď to střílím od boku, dobře, ale máme problém 300 miliard. Jo. Třeba v tomhle případě ukazuje Nerv, že tohle jsou řádově miliardy korun. Konkrétně ten soubor doporučení, ano, veřejnost už teď vnímá velmi bolestně, protože mimo jiné tam Nerv znovu zmínil, že by bylo záhodno znovu snížit slevy na jízdném, zmínil celou řadu dalších nástrojů, jak by si představoval. Tu úpravu zmiňuje například školné na vysokých školách, zmiňuje celou řadu věcí, které vyvolají debatu. Já jsem rád. Že nerv s těmi návrhy přišel, protože je to prostě do té debaty, jak si poradit s rozpočtem do budoucna, kdy ten stát musí investovat, musí zajistit pomoc, tak jak to udělat. Ale vedle toho tam i ten nerv zmiňuje věci, které jsou na straně úspor. Nejde říct v okamžiku, kdy máte spoustu zákonných povinností na straně úřadu, že škrtáte úředníky. Vy musíte jít hlouběji. Vy musíte nejprve, škrtnout tu zbytečnou agendu. No ne, to nařízení no v zákoně, které pak nebude vyžadovat toho stovky miliard neušetříte. To prostě víme. Ušetříte jednotky miliard, možná desítky, miliard, desítky, ale stovky miliard neušetříte. To prostě nejde udělat. Upřímně já nevím proč se tak jako urputně vyhybáte jako vládní koalice, ne vy osobně, třeba zvýšení DPH o 1% nebo podobně, protože ono to bez takového podobného kroku nepůjde. Zatím je to tak, že a teď jsem nepopulární asi, ale já to říkám rok a půl, jo. zatím je to tak, že saháme na takové ty zbytné daně, spotřební daň, ano, z alkoholu, cigaret, to jsou zbytné věci, to jsou daně z neřesti, dobře. A Saháme samozřejmě na mimořádné zisky, tak jak jsme si řekli, vy jste viděli mimořádně odevzdejte část toho zisku státu, ať, ať ho dá potřebným. Ale těm nespravedlivým daním a mezi ty nespravedlivé daně řadím třeba daň z příjmu nebo daň z přední hodnoty, se prostě nezadržitelně blížíte, blížíme. To přeci musíte vědět. U DPH v tomhle okamžiku například by to znamenalo, že znovu přilejete olej do ohně inflace. Ano. To by se nepochybně stalo. Ano. Přirozeným zájmem státu, všech domácností, všech firem je držet inflaci na úzdě a zajistit to, aby se opravdu dál neposouvala. Bohužel, bohužel, patříme ke státům, které tu inflaci mají opravdu poměrně vysoko. Ale ty vládní výdaje ty. tomu, jako při, já neříkám, že jsou hlavní příčinou, ale přitápí tomu, že ten Ej. deficit 300 miliard korun v ekonomice je prostě strašně peněz, řeknu, přitápíte. Řeknu pozitivní signál z toho svého oboru, kdy samozřejmě pořád soutěžíme, podařilo se zajistit i díky novým finančním nástrojům, finanční prostředky do investic a probíhají soutěže. Pomyslel byste si, já jsem si to myslel taky, že ty nabídkové ceny porostou. Ale teď se Dostavilo naštěstí to, že už nerostou, že dokonce se pohybují pod tou projekční cenou, což je velmi důležitý signál. Cena železa klesla, potom v zestupu se dostavil pozvolný sestup. E, vidíme to například i v cenách pohoných hmot. Samozřejmě, že bychom byli raději, kdyby byly ještě nižší, ale jsme zatím vrcholem a e, v případě benzínu ten pokles byl patrnější, u nafty bohužel tak významný nebyl. Zase je to dáno tím, já, já vím, ale... že naftou se i topí a je po ní větší poptávka, takže to je jedna z těch příčin, ale dostavují se i signály a důležité signály, že ta cena nebude mít dál nezadržitelně rostoucí tendenci a že se opravdu i třeba právě v oblasti těch investic kam stát musí investovat. Musí to investovat proto, abychom opravdu dokázali i, já, i ekonomiku do budoucna já, znovu nějak rozprout. Já vím, jde o ten deficit, no, tak já nevím, co s tím dělat, tak to, to co jste narýsovali vlastně do konce volebního období není dobrý. Jo. Já, já očekávám, že vy se k tomu budete muset minimálně po prezidentské volby vrátit. Je logické, že teď prostě je to jako velmi citlivé téma, to teď vám to nezazlívám, ale budete se k tomu muset vrátit a mm, Budete se muset odhodlat k něčemu nepříjemnému. No. Já s tím chci spojit ještě jednu důležitou poznámku. Já myslím, že třeba musí také ten stát dát přesnější a jasnější výhled, schválně neříkám vizi, ale výhled i investic, aby bylo jasné, co se ve výhledu ne dvou ale deseti let opravdu postaví. A na co je potřeba zajistit finanční prostředky a v jakém rozsahu. S tím chceme přijít. Chceme s tím přijít tak, abychom položili tohle na stůl a zároveň, a dávám vám za pravdu, bude muset i na základě třeba teď těch podnětů nervu ta vláda dát dohromady výhled toho, jak si poradí s tím deficitem, protože samozřejmě, že se nemůžeme smířit s tím, že bychom se dál v dalších letech po tom, co se podaří vypořádat s tou krizí. A já jsem třeba přesvědčený o tom, že se s ní vypořádáme. A byť samozřejmě na uh, hlavu vlády ze strany opozice dopadá pořád nějaká výtka, měli jste dát ještě víc, měli jste všechno zajistit. A zároveň, když je debata o rozpočtu, tak řeknu, ale ten dluh by měl být menší, což je úplně proti sobě. To nejde zajistit obojí současně. Takže se s tím vypořádáme. Před 15 lety já jsem si sedl na místo investiční náměstka na ministerstvu školství. A teď se na mě vrhli různí lobbyisti a já nevím, rektoři a všichni chtěli něco postavit a něco dáte. Já jsem říkal, prosím vás, to není tak, že já tady rozhoduju. Já jsem od toho, abych sehnal peníze, které tady chybí za to, co už podepsali ty předtím. Víte to? Já tady, ne, já tady ne, nemám. Já tady, my tady nezadáváme vůbec nic. Tady jenom bylo podepsáno asi tak o 10 miliard víc, než tady máme prostředku. A já jsem od toho, abych chodil leštit kliky na ministerstvo financí a ne, abych tady něco rozděloval. Předpokládám, že vy jste se totiž dostali do podobné situace. Každá, 60 miliard. 60 každá miliard každá byl vláda ten nechává tenhle ten nepříjemný dědictví ty následující vládě, protože upřímně řečeno z pohledu práva je jedno, co který minister podepsal, jestli byl ministrem pan Kubka nebo ten předchozí, to je celkem jedno, je to podpis ministra a stát je tím vázán. To je moje taková osobní zkušenost a celkem uh, vás chápu, že teď v tom jako plavete. Že? Na druhou stranu, já nepatřím k těm, kteří by plakali nad tím, co bylo. Prostě úkol je zajistit finanční prostředky. V tom rezortu to znamenalo nedostatek celkově 60 miliardků. 60 Na to je... Obrovské. To tehdy bylo jenom 10, to je dobrý. A proto jsme sáhli na další, na další finanční nástroje. Budeme si muset vzít půjčku EIB, uvažujeme o dluhopisech. A to jsou všechno cesty, ale kdy pokud tedy já tvrdím, pokud už někde stát bude zadlužovat budoucí generace, tak výhradně tak, aby to šlo do investic, Just. Protože ten dluh tady já fakticky vím. je. To, že nemáme takovou infrastrukturu, jako mají v jiných státech, znamená vnitřní zadlužení já vím. té. Země a omezené možnosti říká, z hlediska budoucnosti. To říká celkem každý. Dobře, tak pojďme k dalšímu tématu. Poslední čas nás trošku tlačí. Pane ministře, já jsem to tady říkal už od září, jo, že pokud se Andrej Babiš rozhodne kandidovat na prezidenta, tak má docela slušný naděje vyhrát. Jo. Byl jsem s tím celkem nepopulární, protože ty průzkumy ukazovaly, že ve druhém kole by prohrál. Ale já jsem říkal, to jsou těšinský jablíčka. Protože v těch průzkumech je pořád polovina lidí, kteří nejsou rozhodnutí. Takže ty průzkumy, které ukazují preference jednotlivých kandidátů, jsou do určité míry deformovaný tím, že nejméně, já nevím, teď už je to možná méně než polovina, ale třetina lidí není rozhodnutá. A každý volby rozhodnou ti nerozhodnutí ti, kteří se nakonec přikloní k tomu svému kandidátovi. A víte, já jsem kdysi dělal kampaň panu Fischerovi, který kandidoval proti panu Zemanovi v roce 2013. A pan Fischer mě dělal takovou přednášku, když to potom prohrál, že jsem mu blbě dělal kampaň. A já jsem říkal, a jak, proč si to myslíte, pane Fischer? A on říkal, no, já jsem začínal jako první a skončil jsem poli poražených. Já jsem říkal, no, problém je v tom, že váš počet příznivců zůstal pořád stejný. Vy jste ty lidi prostě nebavil. Zatímco ty ostatní kandidáti vyletěli vzhůru, tak byste jste zůstal pořád stejný. Vy jste ani neprohrál, ani nevyhrál, ale vůbec nikoho jste nebavil. Já mám takový nepříjemný pocit, že Andrej Babiš má strašně dobrou šanci to vyhrát, protože je jediný politik, má s tím zkušenost. On teď pojede kampaň, nikdo to neumí. Já jsem jediný, který to umím. Všichni, kteří kandidovali, nejsou politici, nikdy to nedělali. Já pomáhám lidem. A za druhý, Mám takový pocit, že jste udělali hroznou chybu, že jste nedali svého kandidáta. Tak. <laughs> tak jednak myslím si, že tak jako každé volby rozhodnuto opravdu není. Volby prostě přinášejí překvapení a může to, může to Dopadnout tak, že vyhraje Andrej Babiš. Já si to nepřeju. Protože podle Já mě to, ne. co píše na tom svém obytnáku, je jedna lež vedle druhé. V životě, jsem, lidem. v životě jsem neviděl jako tak špatného krizového manažera, jako je právě Andrej Babiš. A přesto se mu se mu daří to takhle prezentovat. Ale. Myslím, že tady opravdu bude záležet na výkonu těch ostatních. Bude záležet taky na tom, jakým se podaří kampaně. Přesvědčí ty nerozhodnuté. A pravda je, že v tomhle má Andrej Babiš velký náskok, protože kampaně umí, ale jiní je už umí taky. Nezapomeňte na to, že poslední volby už Andrej Babiš nevyhrál. A nevyhrál ani ty senátní volby. A nevyhrál úplně, byť to tvrdil, tak rozhodně na celé čáře nevyhrál ani ty, ani ty komunální. A do toho je tady přece jenom předpoklad, ten národ taky bude chtít na hradě někoho, kdo nebude za sebou vláčet všechny tyhle staré a řeči malé, a kauzy. On ty poslední volby prohrál proto, že lidi uvěřili Petru Fialovi a jeho týmu, včetně vás, že spraví státní finance. Já, já si prostě myslím, že Petr Fiala to měl vzít a, a, a jít, jít do toho proti Andreji Babišovi a že měl šanci to vyhrát. Já, Vím, že být premiérem je jako tvůrčí práce a že by se musel vzdát premiérské funkce, ale měl to měl měl to tažení koalice spolu dotáhnout tím, že jste to neudělali, jste udělali hrubou chybu. Myslím si, že reálně Petr Fiala by byl jediný kandidát, který by mohl v tomto směru sehrát opravdu nejsilnější kartu. Ano. Ano. Na druhou stranu on slíbil voličům a to je důležitá věc a to, to potom není jednoduché vysvětlit, že tu vládu dotáhne do konce a že zajistí ty změny a převede v tomto případě i. Tu jako složitou, složitou situaci, že převedete národ přes ní a přes všechny těžkosti. Tak tohle bych mu určitě nevyčítal. E, m, nikdy nemůžete vybírat ideální variantu, protože vím, prostě není no. možná z jiná, z mnoha jiných důvodů. A e, pak samozřejmě platí, že v té ostré volbě e, ti další e, takzvaně straniční kandidáti mají spoustu handicap. No, jasně, no. A to je, Ale... to je z toho patrné. V tomto směru samozřejmě správný mix populismu, který se v případě hnutí, ano, to dobře víme, to, to, to je v podstatě jenom popis, to v žádném případě není kritika, ani vlastně nadávka, no, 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 to či, je jako rozumíme. konstatování. A tím nikoho neurážím. Tak prostě dává své výhody, dává své výhody lídrovi a všechny ostatní kampaně a všechny ostatní pozice je mnohem těžší vysvětlit lidem, eh, proč volit všechny ty další kandidáty. Ale eh, ne, jsme já na začátku. Rozumím. Jsme já na volba vyslyšel... je otevřená. Já jsem řekl svůj názor, svůj komentář, že druhý kolo měl být Fiala versus Babiš a Fiala by vyhrál. To už se prostě nestane. Uh, budeme doufat, že Andrej Babiš nebude prezidentem, i když no, na to máme dva svůj názor. Tohle je pořád komentářů. Jo? Akorát si nejsem úplně jistý, jestli naše přání zůstane vyslyšeno takhle. <laughs> <laughs> tak já se budu snažit i co nejlepší politikou v oblasti rezortu dopravy ukázat, že ta vláda opravdu lidem přináší pozitivní výsledky a že podle toho také by měly jako posuzovat i, i ten výhled, který má mít Česká republika do budoucna. A samozřejmě, že s prezidentem bude mít ta vláda buď to výrazně lepší pořízení nebo výrazně horší pořízení a i ten stát. Myslím, že jsme a já tedy ne, nechci dělat kampaň nikomu z těch kandidátů a ani nechci dělat antikampaň Andrej Babišovi. Teď je to jeho pole, on se s tím musí nějak poprat, dost na tom, že celou komunální kampaň vlastně už absolvoval, co by prezidentský kandidát i když jezdil po místech, kde ani hnutí ano v těch volbách nekandidovalo. No, a myslím, že on z toho má srandu, že se tím dobře baví. Pane ministře já vám moc děkuji za to, že jste přišel a doufám, že dřív než za rok tedy znova tady u nás na Barandově. Děkuji za pozvání.